Ahoj, zdravím všichni sběratelé, vítám vás u červnového callbreaku, který už bohužel tradičně zase až na konci měsíce, musím to přitáhnout o jeden den, stále ještě teď čekám v novém na pár věcí, až se dořeší. A teďka vlastně vám budu povídat a ukazovat takhle a vlastně budu lepit nějakou akustickou pěnu, tak aby vlastně to povídání vypadalo. Malinko změníme formát a k tomu si řekneme příště. Máme tu tedy call break, vybral jsem Synergy. Vybral jsem je proto, že karty jsou to krásný, ne každý si ten box koupí, ale je tam spoustu insertů a paralelek a je tam šance na dobrý karty a dostane se na více lidí. Když bych vzal něco jiného, tak bychom měli třeba spoustu řadovek a ne každý úplně o to stojí a pak, aby tam ten obsah byl zaručeně kvalitnější pro více tým, tak by to bylo dražší. Já už jsem si to rozdělal, pardon. Takže si dáme Synergy, naše dopadly jakž tak, doufal jsem, že to bude lepší. Tak se podíváme na ten druhý box, jestli jsem odložil ten správný. Takže pro Tampu Viktor Hedman, red. Pro LA Samuel Fajemo do 699 a pro Toronto Austin Matthews, krásný insert Frilo Rides. Otvírám na kameru, budu se snažit tak, aby hnedka našel vidět ten hit vzadu, když oni mají většinou tu nejlepší kartu uprostřed. Tady Isaac Radcliffe pro Philadelphia Bounty. Tady Lukáš dostal Cracked Up Red do 399 a pro San Jose Tomáš Hertl a Thomas Bordelou Synergistic Duos s Orange nebo Gold do 99. Ten nižší limit, to je příjemné. Pět Philadelphia, Carter Hart. Pěkně tady pro Boston, David Pastrňák do 899. Light up the night a stejná karta, co jsme měli my v boxu, Jason Robertson pro Dallas Stars of the Show. Tady legenda, Glenn Hall, Bounty, Cranked Up, do 699 Braden Tracy pro Anaheim, opět a pro Columbus, pěkná karta Rocky Journey, Siret do 499 Draft, Portrait, Ken Johnson. James Van Riemsdyk, Tomáš Hertl po druhé v tomhle boxu, Hertl Pastrňák, pěkně to sázíme, do 699 a opět stejná karta, co jsme měli my, ještě jsme neotvírali zároveň, Spencer Knight na futuristickém insertu 2030. Tak a tady máme nějakou diecut kartu za ruky Volanskýho, je Connor Hellebuyck na StarQuestce, vypadá parádně, krásné provedení a i ten diecut v dobrém stavu, takže gratulace Winnipegu. Pro Washington Ovečkin a tady teda fix Volanský ruky Bounty, myslím, že 108, že je to ten vyšší týr, ale těžko říct. Pardon, zapomínám, že to. Jack Eichel, Mark Kastelik a do 899 a Cole Caulfield. To jsme myslím měli také. To už je třetí karta stejná. A poslední balíček. Kdyby měl být, mám strach, že
největším hitem teda je ta Star Quest a Hlata je Pětr. Kočetkov, to je určitě příjemné. Tohle je taky příjemné a ten Kočetkov je Bounty, ještě k tomu. Cranked Up, Eric Lindros do 699 a Jack Quinn s Tajem Thompson na Synergistic Duos do 699. No. Tak co byste vybrali jako největší trefu tohle boxu? No, myslím si, že ta Star Quest je jako fajn, ale není to karta, která by měla být nejlepší kartou z boxu za 3000, nevím kolik skvělý synergy. Nechám to na vás, napište do komentáře, v tom si myslím, že je chyba tohle produktu, že ne každý si je koupí, že možná by to mohlo být cenově přijatelnější, ale je pravda, že potom ty lepší karty asi budou cenově na tom lépe, ale chtěl by to nějakou ještě přidanou hodnotu do toho boxu. Jinak když se podíváte na to množství, tak je to fajn, ale s nějakou ještě paralelku. No. Kofi Knight Matthews 99-kový Hertl s Bordelovem, tady se podařil Hertl s Pasterňákem, ale tenhle. Měl jsem strach, že náš box byl slabý a nevím, jestli tenhle není ještě horší. Takže příště zase zabrousím do nějaké jiné série, kde mi pište návrhy, jo, na ty prázdniny, ale by to chtělo nějaký levnější box, ať pak třeba v září a v říjnu, když se bude rozjíždět ten HL, můžeme vzít něco lepšího. A dáme si samozřejmě soutěž. Toto video ještě spadá vlastně do června, tím, že to černový globerek, takže ještě spadá do soutěže o Skybox Metal Universe a můžete vlastně hlasovat zpětně na videa z května a června a musíte být odběratelem našeho kanálu a stačí vám odpovědět na jedno z videí, buď na toto nebo na předchozí a máte jeden hlas, ale pokud odpovíte na dotaz ve dvou videí, máte dva hlasy ve třech a podobně. Takže když budete sledovat naše videa, máte větší šanci získat tenhle box. A zároveň do 22.7. probíhá soutěž o tuhle kartu krásnou Radima z Horny. 10 z 10, pouze 10 na světě těchto krásných podpisů. Radima, kterou jsme vytáhli v Grubreaku. To for collectors a rozhodli jsme si udarovat našim odběratelům a na soutěž najdete odkaz pod videem nebo na našem webu absolutkartcollector.cz. Tady samozřejmě si můžete stát i gold sběratelem a kromě hlavně těch výhod, které si tam zaplatíte, máme takovýhle bonus v podobě goldbreaku. Bohužel teď se nám nedaří, tak uvidíme příště, ale že by se dařilo i našim boxům, které máme na prodej, se říct nedá. Doufám, že budeme mít šťastnější roku v červenci. Mějte se krásně, ahoj.